Krásný dobrý podvečer, vážené dámy, vážení pánové, milé děti. Dobrý podvečer vám všem, kteří jste přišli na pravidelný podzimní učitelský koncert Základní umělecké školy v Sedlčanech. Začali jsme možná lehce melancholicky písně Jiřího Pavlici a Františka Novotného, ale nebojte, v průběhu koncertu rozhodně přiladíme i na veselější notu. Během dnešního koncertu si budeme připomínat 80. výročí naší školy. 80 let, počítám tedy dobře, že škola byla založena 1939? Ač umělkyně, počítáš dobře. V tomto roce skutečně vedení města zažádalo o její zřízení. Tehdejší název byl Městská hudební škola a prvním ředitelem byl ustanoven pan Alois Čech. Zpočátku se vyučovali pouze housle, piano a flétna.
praise for the singing, praise for the morning, praise for the springing, fresh from the warmth. Mlhy svítám, za okny toulavý kos, slavnostně vítám perličky roz. S ním já zpívám a chválím, dary své sčítám, vím jejich dnes. Bez obav doufám, že láska není jen hoz, do zahrad s kvítím, s naděje noc. Stavím a zpívám, zpívám a chválím, dary své sčítám, jim je dost. Oh, yeah. Why not?